Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je avizovaný makroekonom Karel Janko. Kamarád, skvělý chlap, vítám ho tady, Karle, vítej a přeju ti dobrý večer. Děkuji za přivítání a přeji všem posluchačům pěkný večer. My jsme tam měli napsáno, že se budeme bavit o rozpočtu. Jenomže tato nová nastupující garnitura, Karle, už prohlásila, že rozpočet schoděj a že pojedou na provizorium. Nicméně o tom, jak byl připravený rozpočet a o některých těch velmi důležitých aspektech toho rozpočtu, bychom si měli popovídat. A na závěr, co to bude znamenat, to rozpočtový provizorium, kterým by se jelo snad až do března nebo dubna dokonce. Záleží na tom, kdy bude ustanovena nová vláda. Mám toho dneska na srdci hodně. Hodně, já to vidím. Hodně připraveného. A proto chci začít takovým úvodem, jenom kde bych podal pár informací k dnešnímu pořadu. Za prvé, je velmi obtížné vysvětlovat něco takového, jako je státní rozpočet, a nemít před sebou tabuli nebo alespoň obrazovku a zároveň nezahltit posluchače množstvím datových informací, to je čísel. Za druhé, je možné, že v dnešním povídání nebudou se mnou všichni souhlasit a že řadu z vás naštvu, ale věřte mi, že to nedělám ani z mých osobních egoistických důvodů, ani proto, že bych chtěl někomu na politické scéně fandit, ale protože budu vystupovat jako neutrální ekonom, byť jsem národní socialista. Za třetí, zde musím říci, že jsem na této relaci začal pracovat již v průběhu září a měl jsem připravenou rozsáhlou a kritickou analýzu státního rozpočtu ANO na rok 2022. V porovnání se skutečností 2019, protože ten rok 2020 není relevantní pro jakékoliv srovnávání. COVID. Tak, ale v důsledku volebního výsledku to celé padlo. Zcela jasně si noví vládcové parlamentu navrhnou rozpočet nový, asi vyrovnanější a egoističtější. Zmíním se o tom později. Jasně. Přistupme tedy k dnešnímu tématu. A jak je v programu Svobodného rádia napsáno, dnešním hlavním tématem je státní rozpočet. Co to je? Je to v podstatě plán a bilance zdrojů a výdajů státu na příslušný rok. Je to to, co doma děláme každý den a každý měsíc, jen nám do toho nešlape politika a když tak jenom manželka. Ale zároveň je to přehled finančních vztahů mezi jednotlivými subjekty státu, tedy mezi státním rozpočtem a ministerstvy, mezi kraji, obcemi, podniky, občanskými organizacemi, parlamentem a sněmovnou. Je to velmi složitý pavouk, který je skutečně dá dohromady, je práce, odborná práce. Takže to je tedy úvodem a přistupme k tomu rozpočtu. Hlavní zdroje tedy, čím se budu zabývat teď v té první části, jsou příjmy státního rozpočtu. Jsou to daně fyzických osob, daň právnických osob, DPHčko, silniční daň, spotřební daň, domovní daň, správní poplatky. A dále příjmy z odvodů na sociální pojištění, které ale jen protečou státním rozpočtem a dělají zhruba třetinu. Nejrůznější poplatky a dále transfery ze zahraničí, tedy například z Bruselu nebo mezi státy, s tím, že něco dostaneme, něco odvedeme. Když se procházím zákonem 586 z roku 1992 o daní z příjmu, mám k němu následující kritické připomínky. Uvědomme si, že ten zákon, tak jak jsem to teďka četl, byl z roku 1992, tedy ještě před rozdělením republiky, Československa. No. Je to podstatný údaj z určitého důvodu. Tak, dle paragrafu 2 tohoto zákona nejsou poplatníky daně nerezidenti, dostanu se tedy ještě k tomu, a je to rozdíl proti první republice, protože tam byli zdaněni nerezidenti, kteří tady nebyli v Česku.
měli tady fabriky a museli tady danit. Ano, sídla to je jinde. První únik daní, první únik peněz z republiky. A velikej. No, ne ten největší, ale to hned to řeknu. V paragrafu 4 je strašné množství položek osvobozujících zdanění příjmu. Je jich 44 na dvou stranách. A dále, dle paragrafu 19, jsou na dvou stranách popsány další osvobození od placení již vypočtené daně. To je druhý únik daní. A podstatnou věcí je příloha k tomuto zákonu, kterým se umožňuje vývoz kapitálu z republiky, to je takzvaná dohoda o zamezení dvojího zdanění. Týká se především o náležitě nezdanění velkých korporací, řetězců a jiných nadnárodních firem. Je to předchůdce Schengenské smlouvy a my jsme na to přistoupili již v roce 1992, proto tedy toto číslo jak si zdůrazňuji. Daleko dřív, než jsme v podstatě museli. Dle mých propočtů si vyvážejí tyto organizace cizí na 400, respektive takhle, na 400 miliard ročně. Ministryně financí uvedla číslo 320 miliard a já jsem to osobně slyšel od ní. Ale to se týkalo jen zahraničních subjektů. K tomu přidávám ještě dalších 80 miliard úniků, kdož jsou ti zapsaní v daňových rájích na Kypru, Lucembursku, Bahamách a podobně. To je podstatný a třetí únik daně. Uvědomme si, že to je čtvrtina státního rozpočtu našeho, který uniká ven a nikdo s tím nic nechce dělat. Vytušil jsem, když ta ministryně Schillerová mluvila o těch 320 miliardách, že o tom ví. Já už se mi to, kdybych se k ní dostal někde na nějakou tiskovku a podobně, tak už se mi to chtěl říct, jestli je taková, no, musím písknout, že si to neuvědomuje, ale uvědomuje a zřejmě je pod takovým tlakem, že se s tím v podstatě 30 let nic nedělá. Ano, přesně tak. Nesmí se s tím nic dělat. Je prostě třeba všechny ty spekulativní peníze zdanit. Přece jen máme zatím možnost částečně ovlivňovat výši a způsob zdanění, což umožňuje Evropská unie v té subsidiaritě. Ale stejně. Podřízenosti teda. Ano. Česky řečeno. I tak pryč z Evropské unie. Vztah naší republiky k EU, k Evropské unii, mi totiž připadá jako jeden vtip o manželství, který říká, že manžel je člověk, který pomáhá manželce z nesnází, do kterých by se nedostala, kdyby si ho bývala nebyla vzala. Je tam spousta kondicionálů, ale je to pěkné a logické. Ale zpět těm daním a jejich výši zatím. Zatím jsme se dotkli jen té části zákona, kde se hovoří o tom, kdo, co a proč. Ta druhá část je tam o kolik. To je ten paragraf 15 a 19, tuším. Již v roce 2010 jsem vymyslel krásný vzorec pro zdanění příjmu fyzických a právnických osob, se kterým se nechají dělat kouzla. Základ daně na druhou krátkoeficient plus minus. Takhle to zní, ovšem prostě bez tabule to tady nevysvětlím. Navrhoval jsem ho tehdy při předvolební debatě v televizi. Je jednopásmový ten vzorec, mírně progresivní a podle možné dohody politických stran je pružný. Pochopitelně, že jsem už tenkrát narazil, protože jakákoliv daňová progresivita je z hlediska politicky mocných a z hlediska monopolů nežádoucí. Proč navrhuji již více jak 12 let progresivní daň? Není to z toho důvodu, že by se mi to líbilo, nebo že bych nevěřil prostě některým těm subjektům. Navrhuji to jako důsledek příjmové disproporce mezi jednotlivými skupinami obyvatelstva. Ukazuje to Gaussova křivka jako dvouhrbý velblou, čili ta první vlna
ta Gaussova křivka v podstatě můžeme si nahradit to vizuálně sinusoidou. Ano? Nahoru prostě, kde je velký počet lidí s nějakým prostě průměrným platem, pak to klesá a pak znova to udělá takový mírný druhý hrb v těch 100 000ových částkách příjmových. Proč vznikají krize? Trvalé tedy. Mimo jiné právě pro tuto příjmovou disproporci obyvatelstva. Právě ta rovná, stejná, 15% vychvalovaná daňová sazba je problematická a diskriminační, protože od jak živa monopol přináší monopolní zisky a tím se zvětšuje příjmová diferenciace obyvatelstva. Monopol nikdy s námi nebude hrát rovnou hru. To je tedy jedna část, to je ta všeobecná část, bych řekl. Má to ale rub a líc. Na druhé straně, pokud se někde výrazně plošně zvýší mzdy, v zápětí zpravidla vzroste také inflace. Je to velmi citlivá záležitost na vyvážení. Proti nabídce čehokoliv, prostě služeb, hmoty, výrobků. Proti nabídce musí být prostě vyrovnaná kupní síla a v ekonomice je to prezentováno rovnovážným diagramem nabídky a poptávky. Je to popsáno ve skriptech a totéž by prostě tady nevysvětlím dvě parabolické křivky. Jsem u důvodů pro všeobecné zdražování. A to už se týká dneška. Je to převis poptávky nad nabídkou. Pokud je zdroj inflace uvnitř státu, je to jádrová inflace. Dále je to doložená spotřeba, odložená spotřeba v covidu. Ta, která prostě teďka přinesla poptávku a tudíž všichni prostě se dali na to, že zvýšejí ceny. Je to úmysl vydělat na tom, co se ztratilo v lockdownu. Ano, zase, abychom to osvětlili, protože když byl loni ten lockdown, tak všeobecně všem obchodům, a to i potravinářství, klesly příjmy, protože lidi si omezili ty nákupy na nejmenší procento. Ano. A teď, jakmile pominul ten lockdown v letosním roce, tak ty lidi si chtěli zase to, co si nemohli koupit, třeba oblečení a tak dále, proto se zvýšila ta poptávka, tak. Proto se zvýšila i ten, takže ten, ta pokračuji v tom výčtu. Jsou to nutné splátky půjček z lockdownu. Potřeba výrobců a obchodníků splácet úvěry. Prostě musí z ničeho je splácet, takže já je neobvinuji ani tak z toho někde tedy. Dále jsou to spekulace řetězů. Ty nebyly uzavřeny, ty řetězců tedy, ty nebyly uzavřeny a neměly by zdražovat. Mají dost velké marže ve výši 40-60% a v některých položkách dokonce jsem slyšel až 100% marži, že mají. Takže ty jsou dávno za vodou a ty by se měly trošku vzít v potaz. U nás ovšem z 80% zdražení a zdražování způsobuje importní inflace a jenom 20% činí ta česká jádrová inflace. To je velmi zajímavý tohleto úkaz nebo údaj o tom, že v podstatě si importujeme z té Evropské unie inflaci. Jak? A jakou hlavně. Čili je to způsobeno vnějším vlivem opěvované mezinárodní spolupráce mezi státy Evropské unie. Vzpomněl jsem si na rok 1970 a schází nám tu cenové moratorium, jestli někdo ještě z té doby pamatuje. Cenové moratorium prostě zaseklo ceny na nějaké úrovni stávající tenkrát. Vládním nařízením. Takže byl konec této spekulace a toho zvyšování a já bych to udělal taky. Ale vláda z politických důvodů prostě a hlavně slabá vláda si to dovolit nemůže. Pokud ještě v loni
byla inflace plíživá, dnes je to již pádivá. Je to z anglického výrazu creeping inflation a running inflation. A dostáváme se do krize, pokud v ní již nejsme. Co s tím dělat? No, to je, myslím si, že otázku pro skleněnou kouli. Tohleto, jo. Protože nad většinou cen obchodních komodit nemáme kontrolu a zároveň platí dohody ze Schengenu, to je jasný, doporučuji. A teďka mám tedy několik těch řadu bodů. Prostě ty řetězce, které mají převážnou většinu obchodních aktivit u sebe, prostě největší obraty, tak ty se k tomu pochopitelně staví negativně. Takže za prvé, nařídit řetězcům to, co nám v podstatě umožňuje nějaký zákon a schengenský dohody, chci tady, ne všechno, protože všechno by není schůdný prosadit. Jo? Takže to, co je schůdný prosadit, to tady mám asi ve třech bodech. Nařídit obchodním řetězcům odebrat příslušné procento zboží z vnitřní produkce státu, hlavně u potravin, to je základ prostě všeho, ty potraviny, u potravin vyšší procento a u ostatního zboží nižší procento, které by museli odebírat jako made in Czech. To znamená českého zboží. Ano, českého zboží. Já ti dodám, tohle to navrhovali a projednávali. Moment, zákon zcela protinárodní, pro národní a přesto poslední snaha pro ho prosadit v parlamentu byla zmacerována nadnárodním lobbyingem. Proto ten křik zkorumpovaného parlamentu v rozpravě k tomuto zákonu. Komu tedy náš parlament slouží? A teď Láďo to chtěl doplnit. No, že ten zákon o tom, že v první řadě 50% potravin vypěstovatelných v České republice, ano, v tento klimatickém pásmu, by měli mít zákonem povinný ty řetězce všechny na národní řetězce od příštího roku a za další čas, zase za dva roky, 75%, až by se rozvinulo za ty 2-3 roky české zase zemědělské zpátky, kde bylo. A teď si musíme ale, Karle, říct, kdo to zamítl. Nezamítnulo to jenom Piráti, TOP 09, co tam byli, že jo? Ale dokonce proti tomuto zákonu hlasovalo i ANO. No, to je to zajímavé právě. Čili to se pak člověk nestačí divit, ale to není jenom u tohoto hlasování, to je u řady dalších hlasování, jak může některým tím klubem nebo tím tou parlamentní stranou projít některé zákony. No, to prostě toho, ano, rozum zůstává proto, stát. Že ten zákon nahrával Andreji Babišovi dokonce. No. Protože on tady vlastní nejenom výrobní jednotky, vlastně ale i řadu polností a tu prvovýrobu. No, no jasně, ale proč? Ale protože nebyla jednota ani v tom klubu, ano. My jsme se o tom tady bavili s lidmi z parlamentu a oni se tam dokonce na chodbě pohádali, že někteří lidi, kteří už věděli, že nebudou hlasovat, ne, že nebudou na volitelných místech kandidátky, tak záměrně ANO škodili a hlasovali proti. Například to byl tehdejší poslanec Jurečka. Jo, ano. No. Takže to neprošlo a navíc se mohli ty zaplacení politici zbláznit, že to jde proti všemu volnému trhu a já nevím, co ještě. No. To oni mají v hubě vždycky tohleto. Prostě. Ale byla to lež. No. Takže tohleto by měli jsme to ve svých rukou, ale v parlamentu dopadlo to zmacerování prostě toho návrhu. To je nehoráznost. Ta autarktie, čili ta soběstačnost, to by měla být na prvním místě v prosazování v parlamentě. Jediná strana o tom hovořila. SPD. SPD. No, žádná jiná strana o tom nehovořila, ale ani žádná mimoparlamentní strana, jo? Ty, který se nazývali vlastenecký. Ano. Nikdo o tom, o té potravinové soběstačnosti nehovořil. Já to považuji za úplně základ
ale politické činnosti tohleto. Prostě lidem musíme dát jídlo. Ano. Jo. Říká se to trošku jinak ještě. Musíme dát lidem nažrat. No. Pochopitelně. Jak to říkali komunisti, když nedáme lidem nažrat, jasně. Tak nás zmetali. Ano, ano. Po 50. roce. Jo. Tak, takže za druhé, zdražit mýtné a tím omezit mezinárodní dopravu na dvojnásobek. Tím posílíme naši výrobu, naši produkci a zajistíme práci a státu daně z toho, který vyplývají. Takže nejde to proti státnímu rozpočtu a proti tomu úsilí. Jde mi výslovně o potravinovou autarkii, tedy o soběstačnost. Základní starosti každé vlády by mělo být a je zajištění potravin. Většinu ostatních věcí můžeme oželet. A teďka takový údaj, který jsem kdysi slyšel, 10krát jsem si ho musel přečíst, jestli je to vůbec pravda. Jeden kamion totiž ničí vozovku stejně jako průjezd 36 tisíc osobních aut. Protože jsem to již nejednou napadl v glosek článku na Novinkách a byl jsem obviněn, že se nám vše zdraží dvakrát. Počítejte prosím se mnou. Koncová cena nějakého libovolného produktu je 100%. Nemusím ani v korunách. Minus 40% marže obchodních řetězců je 60%. Zbytek, který je těch 60%. Z toho zbytku, těch 60%, je tak 10% dopravného. To je 6%. A ty dostanu zpět z daní našich výrobců. Naspátek do státního rozpočtu. Takže tady pomůžu jednak vlastní výrobě a jednak dále mi neničejí vozovky, ubyde exhalací, takže suma sumárum prostě měl by to být pozitivní krok. Zase řeknu, hovořil se o tom taky ve sněmovně a za prvé, teda, co jsem si dočet já, každý potravinová komodita má v průměru za sebou 3000 km kamione. No. To za prvé. Za druhý, se říkalo, jakmile šáhneme na cenu mýtného, okamžitě to ti řetězce, protože se nezřeknou těch kamionů, ale promítnou to do cen, konečných cen potravin pro konečného koncového zákazníka, tudíž se nezabrání snížení počtu kamionů, jenom se zvýší konečná cena potravin. Proto se k tomu nedosáhlo. Odmítám to. Ano, oni si to vysvětlí po svým, prostě tohleto, ale domačkal bych je k pláči. Tady by teďka při nadcházející krizi, která tady už teďka je, vidíme to na elektřině, na plynu, to brzo posítíme, tak je to cenové moratorium. No, jo, v těch 70. letech, jak jsem mluvil. Tam já jenom vysvětlím, jak to bylo. Tam se zastropovaly veškeré komodity, se dali, ano. Že se nesmějí více ano. prodávat. Který obchod nebo firma by to prodávala, tak dostane likvidační finanční sankce. Všichni to dodržovali a neskrachovali. Takže tady by tohle to bylo řešení, jak řešit ten neustálý nárůst. Podívej se do obchodů, tam týden po týdnu se zvedají ceny základních potravin. Moratorium by to vyřešilo. No, a bylo by to pro obyvatele. Vzpomněl jsem si na ten rok 70. Ano, prostě, jo. Ano, já se na to moc dobře pamatuju. No, jistě. Tohle to od týhle ty vlády nemůžeme čekat. Tak to bylo za druhé, teďka za třetí. Z hlediska příjmu státního rozpočtu, a velmi důležitá věc, z hlediska příjmu státního rozpočtu navrhuji zavést obratovou daň. Proč? Taky tady už byla, není to nic nového, v minulém režimu byla, fungovalo to, chodilo to. Co to je? Musím to pochopitelně vysvětlit. Posluchačům. Hlavně těm mladším, protože nevědí, o co jde. Ta obratová daň, pochopitelně tak, jak to zní tady už, je to daň z obratu. Čili oni, protože umějí
umějí švindlovat. Prostě daj sem fakturu na to, co odebírají ty řetězce, cokoliv prostě to je, co se dováží zvenku, na takovou částku, aby z ní nevyprodukovali zisk. Jenom to nejnutnější, co je na ty sociální, zdravotní pojištění, režie toho supermarketu, hypermarketu, jo, čehokoliv, toho, co se prodává. A oni v podstatě negenerují tady zisk, aby nemuseli platit. A to, co ještě generují, tak si navíc ještě vyvážejí. Neformě dividend. Tak. Takže bych nezdaněný. Ano. Takže bych to... No, to je těch 320 miliard, o kterých jsem tam ze začátku mluvil. No, toho je víc. Ono to, některý ekonomové, co jsem já četl, renomovaní tady, co jsou v tisku, tak hovořili až o 400 miliardách. Já jsem hovořil o 400 celkově, ale 320 uváděla Schillerová. Jo? Takže prostě tady se sečte každému tomu obchodníkovi, co prodá v těch prodejních cenách, a z toho pěkně zaplatí 20%, 30%, 40% daně a bude i on ještě výdělečný, protože má tam 40 až 60% marži. Takže, ale to by se musela zrušit daň z přidané hodnoty. A teďka si mě zasek, ale proč? Protože by to bylo dvakrát zdaněný. Daň z obratu, daň z DPH, no, byla přidaná hodnota, jako aby se zvedla úroveň práce, ano, a byla zrušená daň z obratu, tak, jako neekonomicky nepřínosná. Tak teďka si mě zasek, ale v tom momentě já ti říkám, tak se to bude dělat, protože se to eviduje celý, než se nasadí to DPHčko, tak to budou odvádět bez daně z obratu tu částku. Ta částka se vypočítávala bez daně obratu. Tam byl totiž ten zásadní rozdíl je, že daň z obratu nesly firmy, když to DPH v konečném nese zákazník. Ano. To bylo zrušeno právě proto, aby to všechno nese zákazník, protože daň z obratu byl socialistický ekonomický ukazatel, DPH je kapitalistické. Ne, všechno bylo tak špatné. Já neříkám, že... No. A stejně tak, určitě to znáš, ty jsi ekonom, tak byly zrušeny tzv. Revolveringové úvěry. Ano. Které byly taky velmi výhodné. No. Dneska se těmto úvěrům, tak těm se říká, já teďka nevím jak, ale je to v podstatě to, že se veme úvěr, velký úvěr, a ta firma neplatí jistinu, ale platí jenom úroky. No to dělají všechny v podstatě banky, tohle. No to dělají všechny, ano, dělají to, ano, no, to dělají ty banky. Čili ty zaplatíš nejdřív úrok a potom teprve splátíš jistě, no jistě, no to je lumpárna. No je to lumpárna, proto lumpárna. Se zrušili ty revolveringový no. úvěry, nebo jo. Vím o tom, ano, ale to jsem hovořil minule tady. No. Jo. Takže když se vrátíme k tomu, prostě zavést obratovou daň, ať už z jakékoliv položky, jestli by to bylo tedy z položky sumarizované bez daně z obratu, no tak by to bylo bez daně z obratu, tak bych tam nasadil prostě větší procento. Daňové. No samozřejmě, jo. A nikoliv prostě těch 15%, co tady mají. Takže proč tedy? Protože ty řetězce vyvážejí nelegální zisk a umějí to, jak jsem vysvětloval prvé, dají sem takovou částku za to zboží, která nebude generovat tady zisk. V tomto směru, a nejen tedy v tomto směru, se Babiš projevil jako slaboch. Měl na lopatě každoročně rozpočet, státní rozpočet a jeho možné škrty. Měl na lopatě ty rozkradačky státu od roku 1991 minulými politickými stranami a na jaře v parlamentě provedl jejich výčet. Měl na lopatě Českou televizi, neschválením výsledku hospodaření a mohl prosadit obratovou daň, i když k tomu počítám ty nesmysly s lockdownem, tak tady má výsledek své práce ve volbách. Nic z toho neprosadil a ještě si ušpinil ruce s lockdownama.
s opatřeními teda proti covidu. Bohužel, ale to odneseme i my a můžeme spekulovat jen o tom, kdo ho drží pod krkem. Nadnárodní mašinérie potřebuje slabochy a skorumpované zmetky ve vedení všeho. Státu, organizací a především politických stran. Tak, to by bylo k té příjmové stránce toto. A vezmeme tu výdajovou stránku státního rozpočtu. Já jsem si tady vzal ten rok 2019, protože ten beru ještě jako normální. Bezcovidový. Protože v tom roce 2020 to už je galimatiáš. A není to srovnatelný kromě. Já jsem ovšem udělal porovnání s těma hlavníma položkama, které tady zůstanou stejně a s jejich výší navrhovanou, o kterých se domnívám, že se nezmění nějak. Mám těch čísel, tady bych to mohl ukázat, co jsem si připravil předtím za materiály všechny tady. Takže výdajová část tedy státního rozpočtu. Hlavní položkou jsou důchody a výdaje na sociální pojištění. Mandatorní výdaje, což je kolem 600 miliard. A to je třetina státního rozpočtu. A ty jsou jenom doplněné neměné. Ano. Ty jsou dané zákonem. Ty se těžko, proto jsem to uvedl tak, že beru jenom ty hlavní položky, o kterých já se domnívám, že zůstanou v té výši. Jo. Takže tam jsou ze dvou třetin důchody, jedna třetina je sociálka. K té důchodové položce, tady je třeba si říci, že se mnohým zdá hodně, ale pokud chci mít ten odvod tedy z toho, který se vypočítává, hlavně ti zaměstnanci, ty osovoči už jsou opatrný na to. Ale pokud chci mít důchod 14 000 korun, po dobu průměrného dožití 20 let, což je, musím 40 let ukládat každý měsíc 7,5 tisíce. To je to, že se to dotuje z něčeho nebo nedotuje, prostě takováhle je... To jsou čísla. Takováhle je statistika čísel. Prostě s tím nic nenadělám. K té sociálce říkám, že bych byl v řadě případů škrob a řadu povalečů bych opět rychle naučil pracovat. A to i ty parazity přisáte na státní rozpočet. A že těch neziskovek je. A že dostaneme se. Za našich dob se tomu v sociologii říkalo práce se štítící obyvatelstvo. Pamatuješ to? Ano. Práce se štítící obyvatelstvo. Je však skutečností, že včetně daně z přidané hodnoty a spotřební daně a zdravotního pojištění odvede běžný člověk na oltář vlasti cirka polovinu svého platu. Včetně víc než tedy polovinu, pochopitelně... Víc než polovinu, 51 korun ze stovky. No, netroškáme. Takže říkám polovinu svého platu, ano. Protože nejenom to, co je, ale pak to zaplatí ještě DPHčku... Bezpotřebních daních a ve všech těch nepřímých daních. A jsou tu další výdajové položky státního rozpočtu. Výdaje na stát, který už si beru tedy jako v potaz to navržený, který bylo. Výdaje na státní správu a veřejným rozpočtům obcí 114 miliard. Je to důsledek byrokracie a víte, kdo ji vytváří? Kdo pak ji vytváří, tu byrokracii? To je jeden z důvodů fašismu taky. Kdo pak, Láďo, vyrábí tu byrokracii u nás? No, vyrábí v podstatě... A kladu to jako všeobecnou otázku. No, byrokracii u nás vyrábějí politici, kteří schvalují zákony. Tam je to ta žába na prameni. Sněmovna a senát. Ano. Parlament, krásně. Takže to jsou ty byrokratické mašiny, které prostě nás zahlcují. A víš, co největší, největší paradox? Největšími kritiky za minulé 4 roky kvůli byrokracii byli piráti a teďka kvůli 4 pirátům se budou vytvářet další dvě ministerstva ministrů bez portfeje. No, co znamená ministr bez portfeje? Ministr bez udání důvodu. To znamená bez zařazení. Ministr pro nic. Ministr pro sám, ministr kvůli funkci, ministr kvůli prachům.
ministr bez portfeje je naprosto zbytečný, budeme mít dva. Takže jsme u toho parlamentu a parlamentní strany, které se předhánějí v populistických návrzích. To je prostě na denním pořádku a pak prostě se o tom diskutovalo v parlamentě od zhora dolů, od rána do večera. Jsou to skorumpovaní levkoživkové. Vždy platilo, že když chceš nějaký zákon potopit, zadej ho v parlamentě do komisí. To je ta fašizace systému. No a mám tu další položku státního rozpočtu. Výdaje na obranu. Děla z Francie, vrtulníky, radary, vozidla. V plánu na rok původně jsme tam měli asi 50 miliard. To bylo to 1% hrubého domácího produktu, že? A v plánu na rok už bylo 93 miliard, což je tak 2% hrubého domácího produktu, které na nás chce NATO. A tato vláda jí to jistě s radostí dodrží, ty 2%. Zasabil bych se ale u těch děl z Francie. Na co by měly sloužit? Vždyť 150 mm houfnice, to je vysloveně frontální zbraň na frontu. To není jen tak, že s tím budu tady honit imigranty po hranicích, jo? Ale vysloveně na 20 až 40 kilometrů. Tyhle ty konkrétní spíny, víc jak 34 kilometrů no. Dostřelnou. Takže, Cezary. Takže na co? Na nic. Na co nám to bude tohle? Ale na co nám jsou helikoptéry, které jsou určeny pro námořní pěchotu s měžinama, ne s kolečkama? Ano. Proto je Američani vyřazují a kupují evropské, americká námořní. Italský. Budou kupovat italské helikoptéry a my jak vyřazují jak voli. Jak voli no, prostě. No. Ona ta fotka pana Babiše v té bílý, oválný pracovně v bílým domě, jo. Něco hold stojí. A jsou to ty helikoptéry. No, tuším, nemenovalo se to Dany, ty houfnice. Ano, Dana. Dany. Tam stačilo dodat mikroelektroniku do toho. Prostě elektroniku. Jo, optimalizovat elektroniku, no, jistě. A mohli jet dál, ty Dany. Ano. Oprášit a fungovali by. Tak dále tady mám výdaje na dopravu. V roce 2019 utratilo ministerstvo 75 miliard. Na rok 2022 bylo navrženo 116 miliard. Je to málo nebo moc? Je to drahé nebo levné? Je to jen na silnice a cesty? Když vidím, jak se někde šťourají v zemi a v pátek odpoledne padla, tak bych je vypráskal. Alá křižovatka v Praze 8 u Kříže, Chomutovská dálnice a další teda ty. Je skutečností, že prostě za poslední dobu Havlíček s tím hnul, s tou dálnicí naší, protože to se stále odkládalo, tak i když se to dělalo 6 let, tak prostě se podařilo tu dálnici naši, tu D1 opravit. Ale ona úplně není upravená, protože se zase musí zastavovat kvůli mosty. Bude. Ano. No. Tak, máme tady výdaje na neziskovky. V roce 2019 to dělalo 16 miliard a to bylo čistě na neziskovky. Ale přece jenom to musíme rozdělit a rozlišit. Jsou v tom skutečně stovky potřebných drobných českých organizací, starajících se o malé děti, o domovy důchodců. Ale nebo i třeba dobrovolní hasiči. Tak. Tam takže, v té nepoložce, ty jsou taky neziskovky. Tohle to skutečně ty třeba rozliští a nenapadám to. Ale jsou tu i paraziti, jako Člověk v tísni, no, politicky neziskovky. 160 milionů, migranti, vítejte, více jak stovka romských organizací a tak dále, které jsou. A dokonce ta Fischerova brněnská neziskovka, která taky čerpá miliony. No, jo? No ne Fischerova, ale Fialová neziskovka. Tam se, proč podporovat státy, ze kterých přicházejí migranti, ať na našem území, či na jejich, podporovat je na našem, nebo na jejich území. Na co? Proč jezdí lékaři bez hranic léčit do Afriky a neléčí tady? Přičemž podporují zahraniční praxi, ale jen tak na jeden rok. Čím více budeme migranty podporovat, tím více se jich bude rodit a tím více jich bude přežívat.
mají 5 až 7 dětí a to je statistika, světová statistika. A je to hlavně v státech severní Afriky a Arábie, kde těch 5 až 7 dětí, to je největší norma. Natalita. Ano. Jinak pro srovnání, Evropa vymírá, protože průměrná natalita evropské ženy je 1,4 a bylo by potřeba, aby jsme si udržovali to, stejný počet lidí 2,2. A místo toho sem budeme vozit... Vozím tyhle ty, který mají 7-8 dětí. Zmetky. A tím více jich budeme mít teda na hranicích, protože pokud je budeme takhle podporovat tam a budou vědět, odkud jdou peníze, no tak pochopitelně budou chtít čím dál tím víc to, co se stalo už v roce 2015 přes Středozemní moře, přes Turecko, Řecko a tak dále. Ať to nechce se mi to říct, ať to teda přirozeně selektuje, abych tak řekl, pomře a neobtěžuje nás to. Kdyby si prohlédli lidi naše Z-matriky z 19. století, co je mrtvě narozených dětí, nebo zemřelých při porodu, tak by se nedivili. Já jsem ty matriky pročítal. Já jsem ji dokonce studoval. No to též, no. A to není stránka, aby tam nebyl jeden zápis úmrtí. Ano, bylo to Městys Nehvizdy. Aha, tady no. A bylo to ale ze 17. století. No. A tam ta dětská úmrtnost, počítaná do 3 let dítěte, tak byla neuvěřitelně strašlivá, no. 30%. Takže tam na místě bylo, ano. Že ty rodiny měly těch dětí víc. Víc, no. Jo, ale dneska, když ta dětská úmrtnost, je to strašný, když někomu může dítě, ale když v té Africe a v té Arábii klesá, to nejsou schopni uživit. Tak to, oni mají tolik dětí, že vědí, že je neuživí, no. A počítají s tím, že dostanou nějakou pomoc, konkrétně třeba v Sudánu. V Sudánu ty lidi mají v průměru 8 dětí, ale ty děti vědí, že je musí někdo živit, protože jo. Oni nepěstují to, co pěstovali. Spolehají na to, jsou tam v táborech a čekají, až dostanou najíst. No, jasně. A když nedostanou najíst, pak umírají hlady. Jo? Takže, ale ty děti mají furt. No, takže... A to já jsem vytáhl právě ze světové statistiky, tak skutečně ten rate of birth tom se jmenuje, že jo. Takže to a bohužel je to skutečně nejvíc v té severní Africe, střední Africe a Arábii, kde prostě těch dětí se rodí tolik. No, takže to jsme u těch, proč podporovat tedy státy a proč podporovat neziskovky, když dělají takovouhle paseku. Takže stejně to platí i o těch našich neziskových parazitech. Od jak živa by pravice i levice ráda z toho krajíce toho státního rozpočtu ukousla co největší sousto, jen s tím rozdílem ale, že ta levice přece jenom trochu více myslí na občany, kdežto ta pravice na svoji kapsu. Takže to máme ty výdaje státního rozpočtu. Vzal jsem skutečně jenom ty podstatné částky, protože ostatních, jestli se vydá na... Tak ono taky toho materiálu je na dva pořady. Já to je málo, bohužel, prostě jsem to takhle, to ještě nejsme v polovině. No právě. Tak tedy... Tolik ke státnímu rozpočtu, ale mám, přátelé, tady další body, glosy a informace, které jsou v přímé souvislosti s ekonomikou. To je se státním rozpočtem současnosti, protože se toho ty moje glosy dotýkají, nebo ty bodíky, které tady mám. V minulých týdnech proběhla vzrušená diskuze o zvýšení úrokové míry České národní banky z 1,5% na 2,25% bodů. Jde o rozpor mezi investicemi a zvýšenými náklady na investice. Co k tomu říct? Potřebou investičního rozvoje jsou laciné úvěry, pochopitelně, protože většina těch podnikatelů už bez těch úvěrů, to je
se už neobejde. Protože to je tak ta mašinérie nastavená těma bankama a bavili jsme se o tom i tady totiž, že bez úvěru už se větší investice neudělá, ne že vyměním stoly v hospodě a nebo někde něco, ale v momentě, kdy prostě potřebuji skutečně nějaký investiční celek, tak to nejde bez úvěru. No. Bohužel tedy, bez toho, a bavili jsme se o tom kolem bytu posledně, nebo předposledně. Takže to jsou ty laciné úvěry, protože na větší investice v podstatě nikdo nemá. Zvýšení úrokové míry ale zvyšuje cenu peněz, ale brzdí inflaci. A to si musíme uvědomit. Dávám proto tomuto řešení, to zvýšení těch bodů České národní banky, dávám tomuto řešení přednost. Otázkou parity kupní síly koruny jsem se zabýval asi před rokem tady v souvislosti s devalvací koruny. V roce 2015, jestli si vzpomínáte, přátelé, anebo Láďo, bavili jsme se tady o tom, o paritě koruny. Ano, jo? Ano. Jak se někdo napakoval. Bavili jsme se, ano, tenkrát pár jména jako Singer a podobně. Ano. V celém tom minulém období jsou tady ostré lokty některých profesních skupin a s tlakem na zvyšování mest narušují tržní rovnováhu. Ptám se, kde je mez zvyšování některých platů? Vy z parlament, že jo, zrovna. Mm-hmm. Kde je tomu odpovídající produktivita práce? Kde je to základní porovnání profesních skupin a mzdových tříd v různých odvětvích? Je to stanoveno různě, ale celkově nikde. Systém, co kdo urve. Mm. V současné době je v tom chaos a při této příležitosti si vzpomínám na otázku u zkoušky z politické ekonomie v prvním ročníku VŠ a je to už hodně dávno. Za co je kdo placen, tedy zaměstnanec, pracovník, kdo, jestli pak asi to nebudeš, tohle to nebude. Za co je placen? No, zase za odvedenou práci. Není to pravda. Ne. Tak to není definováno v té politické ekonomii, ale je placen za reprodukci své pracovní síly a reprodukci své rodiny. Na to, aby v podstatě byla pracovní síla. Tohle to je, jo? Je to trochu nepochopitelné, ale přesto je to pravda a je to logické. Prostě ta mzda mě má umožnit svoji reprodukci pro to, abych mohl pracovat. A aby tady byly i nástupci. Jo, mzda jako taková, já myslím, mzda jako jednotlivý oborek. Ne, to je jenom transformovaný tohleto. No, takže jo? Mzda jako taková. Taková, jasně. Ano. Ano, ty peníze jsou tady kvůli tomu vydělaný, aby si vlastně mohl žít normálně životem. Ano. A zároveň reprodukoval rodinu taky, protože potřebují budoucí dělníky, budoucí zaměstnance. Budoucí... Takže proto je to takto definováno. A na to jsem si vzpomněl, protože jsem ekonomii neštudoval a na to politickou. Hodně se na to vyhazovalo, jo, na tohleto, protože to mě zůstalo hluboce v paměti, jo. A nebyl jsem to já, kdo ten král vyletěl, protože už jsem měl informace od zkoušek, jak to chodilo. Takže... Jak jsem již uvedl, byl bych daleko úspornější a rozhodně by propad státního rozpočtu za minulý rok nedělal 375 miliard korun. Tady evidentně zapracovali volby. Jo. Takže, no a v souvislosti pokračujeme dál. V souvislosti s hospodářskou krizí a státním rozpočtem se nejde kriticky nezmínit o covidu, který způsobil ruku v ruce s vládou v hospodářství značné problémy. No, nezávidím jim to, ale uvádím to tak, jak co si o tom myslím. Takže k tomuto několik bodíků tady mám, co dělat a nedělat, respektive co udělala a nedělala. Především pandemie může být vyhlášena až při onemocnění 18% populace. A zároveň teda v mezinárodní souvislosti, tak tento
parametr tady byl, že to byla mezinárodní souvislost, ale do těch 190 tisíc, to znamená Praze třeba, jo, to mělo hodně daleko tedy. Kde jsou ty 100 tisíce nemocných? Takže to byla pandemie z hlediska mezinárodního, ale epidemie z hlediska vnitrostátního. Tak je to definované, ano. Ano. Bylo zbytečné a dlouhodobé uzavření škol a malých obchodů. Řada rodičů pak byla nuceně a zbytečně na ošetřovačce. Bylo zbytečné zavřít sjezdovky a zimní střediska. Pokud tam někdo chytil covid, tak to je, že chlastal v hotelovém baru. Tam se to chytalo. Dal bych příspěvky jen na jídlo a nezbytné udržení firmy. Na energii, vodu, plyn a dost. Odložit, respektive zrušit část nájemného ve výši promítnutých odpisů, čili ty odpisy neplatit tomu, kdo tedy, a zároveň odložit tomu, kdo je teda uplatňuje. Ty odpisy jsou nákladem příštího období, to si musíme uvědomit. A majitelé nemovitosti by se bez toho obešli. No, žádný covidový lockdown, jen lokální. Řídit by se mělo, to mělo epidemickým zákonem. Jak jsem již minule uvedl a dnes to opakuji, nemám právo se vyjadřovat autoritativně k medicínským problémům, ale mám právo se ptát. Takže já se ptám, je vyhlášení všech protikovidových opatření oprávněné a tudíž zákonné? Je testování lidí, ať již PCR testem nebo antigenním testem, spolehlivé? Je očkovací látka kterékoliv firmy vakcínou podle standardu Kochova Berlínského institutu? Chrání tato látka alespoň z 99% očkované lidi před nákazou? Nejsou náhodou očkovaní lidé vironosiči? Nemůže dojít očkováním ke změně genetické výbavy očkovaných, tedy ke změně DNA? Není ten tlak na očkování spolehlivým znakem tlaku Big Pharmy na manipulaci lidí a teror státu? Každý si může odpovědět sám. Já jsem se jen ptal. Jo? Takže to jsou ty otázky k tomu, co proběhlo, protože to má hluboký dopad právě do hospodářství státu. No samozřejmě. Jo? To prostě hluboký dopad. Takže v mnohém bychom tomu mohli bývali předejít, kdyby ten tlak nebyl. Ale ono se dělá všechno pro to, aby ty covidy tady byly. Ano. Například tím, že se netestují očkovaní, plně očkovaní. A dneska jsem si přečetl, že v nemocnicích převažují očkovaní nad neočkovanými. To je ten paradox a tragédie tohle. Ale přitom ty neočkovaní zdraví lidé se musí neustále za peníze svoje teďka už testovat, ale ti očkovaní, kteří to roznášejí stejně jako ti neočkovaní, když už to chytnou, tak se netestují. To je úmysl. No. Podle mého názoru je to úmysl. Prosím vás, já jsem exemplární případ zrovna. Chodím rok a půl, kdy chci, kam chci. Účel to je nepodstatný, prostě starám se o sebe a musím si dojít na nákup, musím dojít do spořitelny, chodím hlídat vnučku. Jo? Takže v podstatě rok a půl chodím, kdy chci, kam chci. Neprodělal jsem covid, tudíž nemám protilátky proti covidu. To je zjištěný, protože mám dva testy a PCR testy za sebou. Mám vynikající imunoglobuliny výši a jsem v podstatě ten největší vyděděnec, protože se na mě nevztahuje žádný pardon v chození. Jo, teďka obzvlášť teda od včerejška. Ale já jsem ho prodělal a jsem na tom naprosto stejně. I když mám 3,5 tisíce protilátek, těch jednotek, protože oni je neuznávají
A protože už ty protilátky já mám dlouhodobě, jo? A že už mám... Ale ty jsou aspoň trvalý, co máš ty. No ty mám, ale že už je to 180, víc jak 180 no, dní, tak půl už to roku neplatí, ano. Po prodělání tak covidu, tak, stejně jako neplatí, já. Tak jsem na tom stejně. Jasně. Ale přitom jsem podle těch výsledků, to jsem vůči tomu covidu v podstatě chráněný těma protilátkama. No, takže já jsem pokládal otázky, nic jiného, neodpovídám na ně, to ať si každý odpoví. Sám, ano. Takže to je tragédie tohleto. Ta Big Pharma prostě... No. Musí vydělávat. Hele, já jsem přečetl, že máme... 70 miliard. Před přestávkou budeme pokračovat, vážně, budeš pokračovat ještě budu, po přestávce. Budu, no, protože ano. Já takže potom to pozdržíme, ty dotazy. Ale jenom jsem chtěl říct jednu věc, že jsem četl takovou studii, že už je na celém světě očkováno půl planety. Zhruba. To je 3,5 miliardy lidí. No. Je to, hlavně se tam jedná o tři firmy. Jejich Pfizer, Moderna a ano, Johnson & Johnson, ano. Protože AstraZeneca vyžoupli. Ano, tu vyřadili. Ale tam musí být takovej kšeft, jasně. No, proto taky je ten tlak, aby jaře, se neléčilo, ale očkovalo. Tak, ale očkovalo. Na jaře vím, že proběhlo číslo 70 miliard dolarů, že inkasovali už. No. Na jaře. Ano. Jo, ty tři, no, nebo jistě. Tenkrát ještě Astra. No, takže, vážení přátelé, tentokrát po přestávce, aby si Karel odpočal, protože tady měl býtí nějaký, aby se k tomu nedostal, tak po přestávce budeme pokračovat v tom materiálu, co si přivezl, a teprve, až jak zbyde čas, tak bude čas na vaše otázky a jeho odpovědi. Takže my si teď dáme 4 hodinky přestávku a ve 4.09 se budeme těšit opět na slyšenou. A neodcházejte od počítačů, protože ve velmi zajímavých číslech budeme, teda pan údajů, Karel Janko a údají pokračovat. Bude pokračovat. Máme po přestávce a Karel Janko tady má ještě další materiál, se kterými vás naše posluchače seznámí, a teprve, až jej probereme, tak teprve budeme se zabývat dotazy eventuálně. Bohužel musím říct, že jsem si toho shromáždil nějak hodně. Hodně, že to není. A jak škoda, když už to máš shromážděné, aby se to tady neprezentovalo. No. Ono taky některé ty údaje časově prostě ztrácejí na ty síle. Jasně, jo, nebo, ano, takže, na ty aktuálnosti. Tak. Prosím vás pěkně, takže já teďka nejdřív ještě chviličku budu pokračovat v tom, co jsem nedokončil v tom prvním, v té první hodině. Takže tam jsem bral tu problematiku toho covidu a pokračuju v tom tedy a říkám, ta fialová konkurence nikdy neřekla konkrétně, co s tou epidemií udělat a kde ušetřit, protože by si tím naštvala voliče. Ale dle nich Babišova vláda vždycky udělala všechno špatně. Vyznamenávali se v tom Stanjura, Skopeček a další prostě tyhle ty. A obzvlášť prostě toho Skopečka, když vidím, jak ekonom hovoří, no, zacpat mu hubu. Ačkoliv nepopírám, že jsem měl k té vládě často výhrady, a také proto, že ne všechny covid příspěvky nakonec, že se všechny covid příspěvky, finanční příspěvky tedy, nakonec promítnou do cen. Bohužel, již v polovině loňského roku jsem tady uvedl, že tento špás s covidem nám nadělí 8 až 10% inflaci. Láďo, vzpomínáš? Ano, to jsi říkal, ano. Ano. Ne. Věštil jsem ale ze skleněné koule, protože jsem si to spočítal přes hrubý domácí produkt a omezení, ano. Kde tedy myslíte, že na konci tohoto roku budem? No, jasný. Řekl jsem. V posledních dnech se mi dostal do ruky materiál z reflexu o tom, jak Andrej Babiš direktivně tlačí všechny do očkování. Je to hnus. A říkal jsem to už v první hodině, tohleto, jak to se mnou je taky. A pokud jsem ho doposud uznával, tedy Babiše, jako menší zlo, přestože byly tady náznaky jeho křivé páteře, zvláště ve vztahu k Evropské unii,
Dnes o tom pochybuji a říkám, že si mezi ním a tou nabízenou pravověrnou pakáži v parlamentě nevyberu. Takže jsem zvědav, co s tím vším ta nová vláda udělá. A já moc... toho vkročím. No. Zatímco v loni šíleně kritizovali ty lockdowny Babišovy vládě a paní Němcová, pan Ferry tehdy dělali ten happening na Karlově mostě, tak dnešní adept na ministra zdravotnictví Válek prohlásil, že jestliže čísla budou se zvyšovat tak, jako se zvyšují, takže v podstatě zavře Česko na Vánoce. No. Jo. Takže bude dělat přesně to též, co dělal Andrej Babiš a jeho vláda, jo, ale navíc ten aspoň na ty Vánoce to těm lidem uvolnil a tenhle ten to chce zavřít na Vánoce. Ještě se budeme divit, co tahle vláda udělá. Tak, tak. Takže a tady je zajímavý prostě teďka pomíním tu diskuzi ohledně vlády, jo, že prostě ten virus proběhne tou Evropou, proběhne republikou, mirnix, tyrnix a zachvácený jsou ty nejčistší kraje, jako u nás. Jo? Teďka je v těch červených číslech jižní Čechy jsou, že jo? A nevím, jestli prostě na severu, tam pochopitelně Ostravsko, bych se tomu tak moc nedivil zase, ale prostě jižní Čechy, to nejde na rozum. Každý čili rok. Jde to úplně bez ohledu na chtění, nechtění ty vlády. Bez ohledu na opatření, tak, na respirátory, opatření, na všechno. Ano. Navíc ještě ty děcka teďka, včera jsem to četl, nebo dneska dokonce, včera myslím, ty děcka mají katar horních cest dýchacích. To mají, taky bych to neměl tady říkat, z čeho to je, ale ty roušky to dělají. No jistě. Že? Takže to je důsledek. Protože ten sajret, který vydechujeme, no kysiček uličitý, tak to zase vdechujou, no jistě. Tak, takže tam tedy říkám, že si v parlamentě nevyberu. Takže jsem zvědav, co s tím vším ta nová vláda udělá. Moc se do toho nehrne. Pokud osekáte platy, naštvete tím voliče. Pokud osekáte investice, omezíte si tím vědecký, technologický a jiný rozvoj, jen ten dopad je anonymní, odložený a dlouhodobý. Mm. Jo? Nutná je i důchodová reforma, pochopitelně o tom se mluví jako důsledek stárnutí obyvatelstva tím, že prostě jsou téměř za polovinou Husákovy děti. Nebudou příjmy, ale žádná vláda do toho nechce píchnout. Třeba kalkuluje s tím, že většina starších osob zemře na covid. Ano, ano, já si taky myslím. Takže to jsem dokončil, prosím vás, lidi, pak jsou tady lidi, jako třeba já, který, když jsou starý, tak ho přežijou a mají tolik protilátek, že už mě to prakticky nemělo ohrozit. A ještě k tomu, podle Soni Pekové, ale dalších virologů, čet jsem výzkum německého profesora působícího ve Velké Británii, teďka si nepamatuju to jméno, který tvrdí, že ten virus mutuje exponenciálně, ale čím dál, tím míň, a potvrzuje slova Soni Pekové, čím dál, tím míň nebezpečný. To znamená, že v podstatě už bude probíhat jako slabší chřipka, která by vůbec neměla normálně zdravýho člověka ohrozit. Ale Karle, každý rok na podzim byly chřipky tady, a bylo zvýšený úmrtí starších nemocných lidí. To ten covid teď je totéž. Akorát je to novej kmen. Kmen. Musí zanechat svoje. No, prostě v roce 95, taky statistika, v roce 95-6, protože ono to chodilo vždycky na podzim, ty chřipky, tak v tom roce 95-6, protože to byly zimní měsíce, proto používám tyhle dva roky, zemřel 3 500 lidí jenom za ten prosinec, leden. Před covidem. Ano. 1996. To byla největší epidemie prostě. Ano, tehdy bylo nakažených
asi 300 tisíc lidí, pokud to se hodně, nepletu. No. Ale Karle, my jsme se taky tady bavili ještě o tom, že řekneš na závěr toho svého připraveného materiálu, že tato vláda, tenhle ten rozpočet, který ty si studoval, který jsi si připravoval, takže ho chce schodit, už to ohlásili. Už to ohlásili, ano. Takže počítaj s tím rozpočtovým provizoriem. 200 miliard, ale schodit. Co to znamená? Plánuju 200 no, miliard. Ano. A Schillerová plánovala 360 nějak. No, jako 360-70, no, no, to, co v loni bylo, to, co jako loni. Skutečnost. Ale co to bude znamenat to rozpočtové provizorium? A to teďka jenom řeknu, že rozpočtové provizorium bude platit do té doby, než se ustanoví vláda, než získá důvěru, což předpokládám, ano. A než vypracuje nový rozpočet, což není za týden. Tak. No, rozpočtové provizorium vždycky prostě znamená, že se jede podle starých čísel paritní částkou pro jeden měsíc, pro každý měsíc. Čili nejsou tam možné nějaké velké přesuny a velké výdaje, protože to jsou v podstatě částky na režii většinou. V podstatě se plní jenom mandatorní výdaje. Ano, mandatorní výdaje. Ale plus co ještě to má ještě za význam? Já si to pamatuju ještě v době, když jsem těch 16 let byl v tom zastupitelstvu a my jsme tam jednou neschválili rozpočet, jelo se na provizorium, ale co to znamenalo? Znamenalo to omezení veškeré nasmluvané investičních akcí. No, proto říkám, jenom ta režie. Jenom ta režie v podstatě. To znamená, veškeré stavby, které se měly dělat, i veřejně prospěšné stavby, tak se budou, by se museli zrušit a museli se vypisovat nové tendry. To znamená, tam je taky roční zpoždění. Nebudou peníze na příspěvky do měst a obcí. Když není schválený státní rozpočet, ano. Tak obce nedostanou peníze. Tak. Jo? Dostanou jenom opět na ty mandatorní výdaje, to znamená sociální dávky, které doplácejí a takový všelijaký ty dávky hmotné nouzy, které jdou teďka přes obce. Aspoň pověřené obce tedy. No prostě omezí se investiční, Investiční výstavba. Ale to znamená, že k tomu osekání že si potrhnou v podstatě budoucí produkci. Přesně tak. Jo? Přesně tak. Tam se například omezí dotace. No, tak. A další problém, Karle, s dotacema, jak to bude s příjmem dotací z Evropské unie, které chodí průběžně, když je rozpočtové provizorium, tak s těmi dotacemi, které jsou nad rámec toho provizoria, tak s těma se nesmí nakládat, takže o ně může stát i přijít. No, nevím, jak se Evropská unie k tomuhle tomu zachová. Já mám se velmi skepticky k té Evropské komisi, že? Nicméně a oni nám přece jenom vracejí část peněz, kterými tam dáme. Protože jsem tohleto dělal, tak vím následující. Za prvé, každý rozpočet dotovaný z Evropské unie je předražený tak o 25%, protože se na tom nabalujou další a další. Tohleto si v podstatě ta obec, ten podnik nebo společnost, ten příjemce té dotace v podstatě musí zaplatit a protože na to nemá peníze, tak si na to kolikrát bere úvěr. Ano. Takže tam se ještě nabalí ten úvěr z toho, udělá se ta investice a teprve v následujícím období něco dostaneme od té Evropské unie zpátky. Ano, to tam probíhá tak a zase to vím z vlastní praxe. No jistě, já taky. A ty nakonec si tam dělal investičáka, to tam se známe. Takže tam to probíhalo tak například, že se tam žádala dotace na nějakou infrastrukturu, to už je jedno na co. Zaprvé se to muselo zaplatit. Nejdřív si to zaplaťte a pak něco vám dáme zpátky. To znamená, zpátky. Že se musel vzít překlenovací úvěr. Ano, a to je to zdražování a toho. Překlenovací úvěr má vysoké procento úrokovosti. Potom se to dodělalo, žádalo se o proplacení peněz z Evropské unie a byli tam komisaři,
byli to čeští komisaři, ale jako pod evropské kontrolu. A ti říkali, když se ta dotace získala, tak říkala až 60% investic. Ale oni řekli, vy jste tady překročili. Tady to. Nedostanete 60% z té celkové částky, ale dostanete 40%. A co muselo udělat město? Muselo si vzít úvěr na dalších 20% z té částky, protože nemělo na to. Láďo, já se obávám, že jsme se dostali do dalšího finančního stresu tady. Takže prosím vás, já jsem teprve dojel ten státní rozpočet a jeho úskalí, které se s tím vážou, to znamená s tím covidem a s tím osekáním těch dotačních a nedotačních i těch výdajů státního rozpočtu. Můžu dál? No jistě, jeď dál. Takže se dostávám... Já myslím, že už jsi skončil. Ne, ještě toho... Ještě otočíš. Otočím, ještě tady mám poznámky. Takže suma sumarum pro futuro bych to nazval. Je to otázka řešení té krize, která je, protože ta krize není jenom covidová, ta krize je všeobecná. Jo? Takže každá krize, protože my jsme se dostali do ekonomické krize, nikoli v zdravotní krize, byť to přineslo, ale ty krize jsou cyklické. Ta by přišla dřív nebo později, jenom byla urychlená. Už v roce 2017 se hovořilo o krizi, která by měla přijít 2020-2021. Ano, já jsem to tež předpokládal. Ty jsi to říkal taky. Ano, tady. Takže prosím vás, každá krize přináší anebo přinese tyto aspekty. Krachy řady společností, osobní bankroty, příjmovou diferenciaci společnosti, celkovou krizi společnosti a z toho vyplývající nutné úspory a změny, strukturální změny. Dojde k další velké koncentraci kapitálu tím, že bohatí budou ještě bohatší a chudí chudší. Ano. Velká krize vždy způsobí podstatné změny, jen dnes nevíme, jak budou bolestné. V některé minulé relaci jsem tady mluvil o obžerství. Jo. A nutnosti změny životního stylu. Dnes se to eufemisticky, čili jako zakskrytě, nazývá spotřební společnost. Já jsem to nazval obžerství. K tomu ji nutí tento monopolně kapitalistický systém. V podstatě tady není úniku. Jinak to totiž neumí dělat. Každý rok si ráda připíše 2% inflace, protože o 2% dostanete víc na platu, o 2% bude sice se to skryje ve zboží, ale bude to opticky zvyšovat prostě tu hodnotu toho majetku, zboží, společnosti nakonec, ano. Takže tím, že to roste, tak to skrývá v podstatě dlouhou dobu krizi. Situace je podobná jako v roce 1929. Byla to krize hospodářství, byl rozvrat politických systémů, byla nezaměstnanost, horečné zbrojení, hlavně teda v tom Německu, a značná manipulace s lidmi. Nepřipomíná vám to něco? Ano, já nám dodám, i v Německu, když končila, v podstatě to byla krize Výmarské republiky, tak už tehdy výmarští politici Výmarské republiky, ne Hitler, ne, ještě to bylo před volbama, tak uvažovali o tom, že budou muset přesouvat obyvatelé z měst, který byli zaměstnaní ve krachujících fabrikách, na venkov, aby pracovali na statcích, které jeli, protože museli živit národ. Ano. Takže už tam se jednalo o transfery lidí. Tehdy to přemýšlela vláda takzvaně demokratická v uvozovkách Výmarské republiky. Ano. Takže na závěr, z různých důvodů, covid, nedostatek zdrojů, přelidnění, jsme možná již v průběhu hospodářské krize, která může být teda horší než ta ve 30. letech. Dnes je zatím
Situace se ale obrací. Dnes je zatím dostatek peněz, ale je nedostatek zdrojů rozvoje lidstva. A o tom až někdy jindy, ale. Jedním z nich jsou energie, uhlí, ropa, plyn, jádro. To je to omezení toho zdroje. Ano. A bez nich neuděláme téměř nic. Tuto větu jsem si připravoval ještě před krachem Bohemia Energy a ejhle, jak se nám to vyvrbilo. Dostala se mi tehdy totiž do rukou kniha H.N. Harariho Stručné dějiny lidstva. Velmi důležitá informace, poslouchejte pozorně. Podstatný pro mě je z hlediska tohoto pořadu uváděný vývoj energetické spotřeby společnosti. V roce 1500... Lidstva, dalo by se říct. Společnost, ano. V roce 1500, čili 1500, byl na světě cirka 500 000 000 lidí a spotřebovali ročně 13 bilionů kalorií. V roce 2000 bylo na světě již 7,5 miliardy lidí a spotřebovali 1500 bilionů kalorií. Tedy populace vzrostla 13krát a kalorická spotřeba 115krát. To je neúnosné. To je tragédie prostě z hlediska vývoje dalšího hospodářského, ale i sociálního a toho lidského prostě. A nehledě na to, že to je taky tragédie s toto obžerství, o kterém jsi mluvil, s vývojem zásob nerostného bohatství planety Země. Ano, to jsou ty zdroje. Ano. Nikdy. Tady, to se vracím k té energetice, kterou jsem tady nakous. Nikdy neměly být privatizovány rezorty energetiky, PHM, výroba lihu, a to na úrovni velkoobchodu. Ne ty malý prostě už potom, jo? Ale velkoobchod měl zůstat v rukou státu. A zároveň nikdy neměl být privatizováno přírodní bohatství. To je zlodějina. Byla a je to stále zlodějina, kterou dnes je třeba znárodnit, zestátnit. A konkrétně tu současnou energetickou krizi je třeba řešit centrálně. Elektřiny máme zatím díky jaderkám dost. Proč? Tak proč se neodstřihnout od západu, protože tam vyvážíme kolem 10% elektrické energie. Od západu s jejich Green Dealem a stupidním automotivem. Jak říkám, Čexi. Nastává doba, kdy bude nutné zapomenout na všechny současné zvyklosti, způsob života, záliby a jejich finanční a materiální zajištění. Zatím se řešení jen odkládalo zapojením, tedy zapojením části Asie a Afriky do toho monopolistického systému. A před 30 lety se do toho zapojila i východní Evropa, východoevropských států a tedy do toho monopolu světového. Ale nyní jde z tlustého do tenkého, protože Rusko si již svoje zdroje nechce nechat ukrást. Minule či předminule jsem tady pokládal otázku, proč vypukla první a druhá světová válka. Vzpomínáš si tohleto? No, vždycky to bylo skrz zdroje nějaké. Německo potřebovalo... Lebensraum. Ano, Lebensraum. A potřebovalo naftu. Takže šlo po Rumunsku, šlo po Ukrajině, respektive takhle. Německo poňouklo, jak já říkám, poňouklo. Wilhelm, France Josefa. No a tento navlíkl na to Srbsko, protože přes... Mluvíš o první válce. O první světové válce. Protože potřebovali udělat rychlej transport a to chtěli postavit železnici Berlín-Istanbul. A tam jim v tomto Srbsko bránilo. No tak vyvolali válku prostě za tím účelem, no, že podle, si... Já jsem dělal tady velký, jako rozsáhlé a podrobné cykly o válce. No. Tak politologové všichni se shodují nad tím, že první světová válka byla válka o kolonie. Německo bylo v podstatě pídižvík, co se týkalo kolonií, Rakousko jak by smet. No. A tudíž oni potřebovali expandovat. Tak. Jo, takže tady ta Evropa byla zástupný problém. Hlavní byly kolonie, a to kolonie nejenom v Africe, ale oni usilovali i o kolonie
v Severní Americe a v Jižní Americe, kde je třeba ty koloniální mocnosti Anglie a Francie měly v té době. No, a čili to byla ta železnice, kterou se potřeboval dostat ke zdrojům. No a Hitler co potřeboval? Potřeboval naftu? Potřeboval se dostat do Baku. A potřeboval ukrajinskou zemědělskou půdu v Černozem, jo? Ano. Takže je to sice taková spekulace trošku, jo, hází se to na ideologii, ale myslím si, že v každé válce šlo o prachy. Ano. A již dávno by byla válka, kdyby nehrozil všem ten apokalyptický konec a kolaps dneska. A zase o ty zdroje jde. Totéž. V souvislosti s těmito probíhajícími ekonomicko-společenskými procesy se mluví o nastolení great resetu jako prostředku k totálnímu ovládnutí lidí. Závěrem proto vyjadřuji naději, že jako vzdělaný a pracovitý národ, který prošel v minulých stoletích řadou existenčních zkoušek, tomuto tlaku společně a racionálně odoláme. Tak to jsem teprve dokončil. Jasně. Tak já teďka tady se mě, teď už vážení přátelé, došlo na vaše dotazy, takže já beru SMSky a můžete i volat na Karlovi Jankovi na telefonní číslo 731 720 756 do studia Beta. Já jsem, tak tady jsem měl první. Ještě prosím odpověď, jestli jste neslyšeli o nějakém novém kmenu koronaviru. Děkuji, Jana z Moravy. Ano, teď jsme o tom hovořili, já jsem četl, že těch koronavirů, těch mutací je hodně, ale jsou čím dál tím slabší. Ten profesor německého původu, působící v Anglii, jehož jméno si nenapsal, tak si ho nepamatuju, tak tvrdí, že jich je, že to rychle mutuje, že se to nedá všechno obsáhnout. Nicméně, že přirozená imunita by si měla se všemi těmi novými kmeny pomoci. Nevíme o tom, zdali, a to je ta odpověď na paní Janu, já osobně nevím o tom, zdali někdo, kdo tyhle ty, jak říká paní Soňa Peková, to vypouští z jeskyně, ty nový kmeny, tak jestli nám nevypustí zase nějaký nový kmen, to nevím. To se zatím nikdo nedozví. Tak jdeme na další. No, je jich tady pěkná řádka, koukám. Tak, pěkný podvečer, pane Kapala, musím vám říct, že covid, jak mě tak i známého v práci, lapr. To jen k minulému dotazu, jestli nemáme někoho v okolí s covidem. Michal z Brna, zdraví. Tak vám přeju, pane Michale, abyste, pokud máte izoprinosin, tak to chtělo okamžitě při prvních příznacích nasadit izoprinosin. A potom ten covid má opravdu krátkodobý a lehký průběh. Tak, dobrý večer. Moc si to neumím představit s tou daní z obratu. To je na tebe. No, ano. Jak zmínil pan Kapal, tato daň je alternativou DPH. To je buď jedno nebo druhé, pomineme-li další možnosti jako kaskádní daň, daň z prodeje a tak dále. A podobně. Vedle toho, že DPH je z nich asi nejjednodušší na zúřadování, je harmonizovaná v rámci EU, takže dokud ní budeme, je zavedení daně z obratu zcela nemyslitelné. Zdraví Vicky. Tak to je, Karle, na tebe. No, tak dokud v ní budeme. Je to otázka prostě toho diskuze, tohleto, jestli by se to, jak dalece to technicky zúřadovat, ano. Ta daň tady byla, víme o ní. A byla lehce zúřadovatelná. A byla lehce, ano, ale prostě tady máte 1 miliardu, ať už tedy v těch velkopochodních cenách nebo v těch malopochodních cenách, to znamená z DPH nebo bez DPH, jo. Takže z toho zaplatíte, konec. V podstatě, ale to bychom museli opravdu zrušit DPH jako konečnou daň. Ne, nemuseli, ta by tam zůstala, ale oni tak by byli. Tak by to zboží bylo, Karle, ještě dražší, protože by tam byla dvojí daň. A dvojí zdanění není možný. Daň z obratu a daň z DPH a z přidané hodnoty. Jakým způsobem jinak je teda danit? Protože oni si vyvážejí, jednoznačně si vyvážejí zisk. Ale ať už přiznaný nebo ne. Nemusí se to dělat podle mýho názoru daněmi. Proč to neudělat tak, jako to udělal Viktor Orbán, s tím, že maďarský parlament přijal zákon, že
nadnárodní firmy působící na území Maďarska smějí vyvádět dividendy pouze ve výši 25% celkové částky a 75% těch dividend, to znamená toho výdělku, musí reinvestovat přímo v Maďarsku do infrastruktury. Tak a arabský státy ty třeba vůbec neumožňují vývoz. Vůbec ano, ano. Jo? Hele, máme tady první telefonát, tak my si jenom vezmeme sluchátka, abychom to slyšeli. Tak já ho beru teď. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého pana Janka. Dobrý večer. Dobrý večer. Děkuju strašně moc za dnešní pořad. Pane Janko, byl jste dneska opravdu nekompromisní a blahopřeji vám vlastně i k té operaci, co tady zmiňoval pan Vladimír, že vás znova můžeme slyšet a že prostě jste neočkovaný a tak dále, jste prostě náš. A jedna rychlá otázka, je vás tam hodně. Dnešní vláda budoucí už měla dneska prohlásit, že přijmeme euro. Tak vysvětlete tady posluchačům, co nás bude čekat. Děkuju moc a skvělej pořad a držím vám palce nám všem. Děkuju moc a ano, dobrou noc. Dobrou. Takže velmi rychle, také jsme to brali v některém minulém pořadu, kdy to bylo kolem toho zdražování koruny a podobně, respektive to ty parity koruny k tomu euru. Tak co to znamená? V podstatě tím, že přijmeme euro, nemůžeme si stanovovat tu míru, hodnotu ty koruny. To, co děláme dneska, co se právě stalo, co jsem dneska vykládal, tak to zdražení ty koruny prostě umožňuje investovat víc, investovat míň, umožňuje paritu koruny vůči tomu euru si stanovovat, čili tady máme volnou ruku, já nevím, ve dvou, ve třech parametrech, které můžeme ovlivňovat sami a které umožňují, dejme tomu, lépe fungovat pro naše podniky. Řeknu to ještě jinak. Kdyby bývalo Řecko, to, co tvrdil Varoufakis, že by zrušili, vystoupili z eurozóny, zrušili euro a zavedli drachmu, tak už dneska je z toho bankrotu řeckého by bylo venku, protože si můžou hejbat s tou cenou, ano, tak, aby vydělávali. Tím, že museli zůstat nátlakem v té eurozóně, tak zaprvé musí ze svého strašně zadluženého rozpočtu platit do eurovalu, jak se to jmenuje, a za druhým to zražuje, protože rozdíly ekonomik v různých státech Evropské unie jsou výrazné, ale hodnota eura je stejná, což je naprostý ekonomický nesmysl. A teď o tom jsem včera hovořil, že ty bankovky, které označili, že končí 1.7.2022, byly to vydané nějaké emise bankovek, stovky, dvoustovky, dvoutisícovky, tisíc, no všechny zkrátka až do pětitisícovek, tak jsem vyrážel taky obavu, zdali do té doby tato vláda nechce přijít euro, a náš posluchač jeden si zkontrolovával z výplaty a z bankomatů vydané peníze, jestli tam nebudou nějaké ty peníze, které budou platit, naše peníze, které budou platit po 1.7. A přišel a napsal nám, že tam nebyla ani jediná ta bankovka. To znamená další tady ta skládanka puclé do toho, co s náma ta vláda chystá, že bude chtít urychleně přijmout euro. Pro nás to bude znamenat dvě věci. Neskutečné zdražení a ukradení úspor. Já totiž se obávám, že lidé, kteří budou mít úspory někde v doma v sejfu, takže nebudou smět vysměnit všechny peníze za euro. A přepočet ještě, jaký a bude. Jaký bude přepočet. Takhle se to dělalo ve 53. roce, ano, že do určité výše to bylo 1:50, ne 1:5, že to znamená za 50... Za pětistovku člověk dostal jenom v technovejch. V technovejch. Na osobu, myslím, to bylo. Ale potom, když už tam měl někdo větší peníze... No, tak to bylo 1:50. Tak to bylo 1:50. Já to pamatuju. Jo,
Já taky. Já ještě tohleto, ještě další prostě, to je bazalství Evropské unie. Proto já říkám všude Czechzit. Let live Czechzit. Přesně tak. Je telefonát tam nevydržel, my jsme si tady povídali, tak já vemu SMSku. Ale opravdu, je to velmi nebezpečné. A bude to zase znamenat... To není o hospodářství, ne, tohleto. Ne, to je o tom vazalství Bruselu. Přesně tak. Těchto vládních pacholků. Tady už nebudeme jenom kolonie. No. Tady už budeme v podstatě dominium. Budou nám tady vládnout. Nejhorší, že nás vykrádají, no, prostě vykrádají, trvale. No. Prostě ty si vyvážej tady kapitál, jak chtějí. Jak chtějí. A nehledě na to, kolik, co vlastně tady všecko už. Ano, je to další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, prosím vás, já jsem se chtěl zeptat, jako proč, když jsme soběstační v elektrice, jsme lezli na tu burzu a jestli je možný z ní vypadnout. To je zatím všechno, děkuju. No tohle to je, nevím, to by musel energetický úřad. Byl tady minulý týden Hynek Beran, mm-hmm, a tvrdil, že to bylo rozhodnutí Evropské unie, kterému my musíme 80% poslouchat, ale že z té burzy můžeme vyčlenit třeba jednu jadernou elektrárnu a tu můžeme dávat za naše ceny našim spotřebitelům. Ale proč jsme lezli do elektronické burzy? Proč jsme prodali náš plyn RWE? Protože jsme kolonie. Tak. To je jediná odpověď na tohleto. A musí na nás vydělávat. Kolonie tady přeci jsou vždycky a vždycky byly od toho, aby těm svým vládcům vydělávali peníze a ti kolonizační nebo skolonizovaní obyvatele, aby dřelu bídu s nouzí. Ale v té první hodině jsem říkal, my máme navíc energii elektrickou. 10% my vyvážíme do Německa. Německo si zavře svoje jaderky, Německo si dělá bláznovskou green deal, jo, a bere od nás. A ještě v podstatě v důsledku toho my budeme tady zdražovat energie, když my Máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, panové, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím. Perfektní duo. Je ještě lepší symbioza jak s Dankem Chytrou, symbioza to úplně, pan Kapal a pan Janko. A chtěl jsem se zeptat pana Janka, jestli je správný názor, že Vladimíra Dlouhého a jeho pomocníky ke stěně poslat, protože to je, co to dělá za hovadilosti, to není možné. Pak jsem se ještě chtěl druhou malou otázku zeptat, jestli mladí, do čeho by měli mladí investovat dneska v dnešní době, protože mám jako v rodině přímo děti, takže... Takže by měli poradil a jinak chci vědět, ale hodně zdravím popřát a panovi Kapalovi děkuji za včas jsem měl 16, jsem prospal, bo jsem pohošel za sebou Martina Kolera, že domluvil na 12 měsíc, takže ho úplně miluju, pana Kapala. Aha, a jinak pana Janka, perfektní, fakt jste skvělý a jste tvrdák a děkuji ještě za ten postoj, co jste ve volbách, vaše strana dokázali, ne ti, tady ti nebyli tak v uvozovkách takzvaní vlastenci, ale vy jste byl opravdu vlastenec. Přesně tak, děkuju, pane Bohrane. Kláním se vám, děkuji za celý pořád, bo už je hodin ten a na ty investice a na toho Dlouhého, já bych ho postavil ke stěně hned. No ježiš. Dobrou noc a mějte se. Ježiš Maria, to bych stálo víc tam. Přesně tak, nejenom Dlouhé, který zničil tady pohledku. No jasně. Kam investovat, Karle? To je skutečně problém. Uvažoval jsem na tom xkrát, bavil jsem se o tom s více lidmi, s dcerou, dokonce prostě jsme dneska jsme o tom bavili. Prosím vás, do bytů jsou předražený, pozemky jsou předražený a ještě budou, protože ten tlak na tu zemědělskou výrobu bude. Zlato je předražený. To zrostlo na 1700 korun, dolarů za trojskou unci. Čili v posledních 10 letech zdražilo o polovinu zlato. Já jsem měl propočteno k roku 2017 toho darebáka Tošovského, který tenkrát vyprodal 650 tun zlata a do toho roku 2017... prodělala Česká národní banka 34 miliard korun.
Jo? Jenom tím. Jenom tímhletím, tím prodejem a tím potom, jak vlastně to zlato, kdyby si ho nechali, okolik zdražilo. Já bych... Takže ten problém, do čeho investovat, vám pomalu nepovím prostě. Mám ve větším, aby to bylo... Radu. Aby to stálo za to. Já jsem se o to taky zajímal. No. Zabýval jsem se tím, ne, že bych nic někam investoval. Kovy. Ale stříbro. Ano, vážení kovy. Přátelé, ano. Stříbro bude za chvíli dražší než zlato, no. Protože stříbra jsou mnohem omezenější zdroje než zlata a stříbro je mnohem více potřebné pro elektroniku než zlato, takže neustále leze stříbro nahoru. A podle ekonomů, já jsem to četl v nějakém ekonomickém časopise, je nejlepší investice stříbro. A potom i to předražené zlato, protože půjde neustále nahoru, čím víc bude... Jakmile bude inflace, tak půjde automaticky to nahoru. Zlato taky nahoru, tyhle kovy všeobecně. No. Takže podle toho, co já jsem četl, tak největší, jako nejistější investice je stříbro. Nehledě na to, že kdyby se stal nějaký blackout nebo něco takového, tak se dá splátky tohohle toho z těch kovů z drahých i platit. Ano. Peníze budou na ano. Nic, že jo? Ano. Tak, vemu další telefonát. Tak, dobrý večer. Já vás zdravím, Štěpán. Můžu něco říct? No, povídejte. Vladimír, to seš ty? Jasně, Zvínku, ahoj. Ahoj, ahoj. Já se tě nepoznal. Zbyňku, taky tě zdravím. Ahoj. Já... Ale stiš si rádio, je to slyšet. Jo. Chtěl jsem jenom říci, že teďka ty pánové, co se dostali k vládě, tak to není jenom o tom, co říkáte vy, ale je to taky o prolomení Benešových dekretů, protože no, to je velká hrozba. Benešový dekrety, to znamená postihnutí, když padnou, tak to bude 3,5 milionu lidí v této republice, kteří tím budou postiženi. Takže... Zbyňku, já o tom hovořím, v jiných pořadech už jsem o tom hovořil několikrát, že tohle to nám tady hrozí. Benešovi Libretu. No ale víš, já tím chtěl jenom říct, Láďo, jednu věc, že to je teďka po těch volbách a to seskupení těch lidí, kteří tady mají vládnout, teďka ta záhadná nemoc najednou Zemana, Víte, Zeman to byl vlastně poslední, který proti těm Benešovým dekretům nějakým způsobem vystupoval. Tak si myslím, že to je, dá se říct, si prolomení Benešových dekretů na pořadu dne. Ano, já se toho obávám. Přesovětský svaz přestal existovat a tam ty další dva státy, které byly Amerika a Anglie, které byly při tý vlastně podpisu těch nějakých dohod se Sovětským svazem, tak ty samozřejmě nic proti tomu nebudou mít. A Benešový dekrety, to si myslím, že za ty 4 roky, že to prolomení přijde. Domnívám se, že ano. Já se toho bojím taky, ano. Takže přeju vám, aby se vám velice dobře dařilo, abyste měli hodně posluchačů a budu se těšit, že se brzy uvidíme. Ano, že se uvidíme. Naschledanou. Ahoj. Naschledanou. Tak to byl náš kamarád společný. Ano. A můžu říct, že my jsme vždycky měli takové konspirativní schůzky, ale od té doby, co se zakazovalo jít do hospod a různé omezení, jo. Tak jsme se nesešli, ale budeme se muset scházet, Karle, u tebe. Asi nedá se nic dělat. Rád vás tam uvidím. Protože do těch já se nebudu kvůli tomu. Máte to každý na polovinu. Tak. Tady píše paní Jana. Dobrý večer, pánové, nejsem konspirátor, ale stále mám před očima pana prezidenta v TV, jak vyzývá národ k očkování a dává za příklad sebe. Vypadal velmi dobře a nechyběl mu jeho specifický humor. A co se asi událo s organismem za pár týdnů? Ty kritiky životního stylu jsou záminka, protože hodně z nás žije obdobně a bere se to jako naše specifika. Není to k zamýšlení? Každý máme v podstatě nějakou chorobu a máme šanci se i tak dožít jakéhosi věku. Avšak po očkování najednou záhadně splanou a řekne se, že by stejně zemřel. Ale třeba za x let, píše Jana. Tak jak se na to díváš? Já nesmím o tom hovořit. Vnitřní ta... Jo. Si... No, já jo. Ty můžeš, ano. Ano, já jsem přesvědčený o jedné věci. Já jsem uváděl tady statistiky, já jsem se ptal, ano, byť si o tom myslím svoje, ale nechám to na odbornicích. Já...
nevěřím odborníkům, protože dneska máme polovinu odborníků těch a polovinu těch. Takže Láďo, promiň, že je do toho. Je to podivné, takhle. Já to nebudu nějak to, že hodně hodin dám ještě další že tě, oni jsou v kliše. Ti odborníci jsou v medicínském kliše, prostě se to udělá tak a tak a oni prostě budou lege artis no, jistě, pracovat. Ano, jo? Ano, ano. Ale každopádně já mám stejný podezření jako paní Jana. Jo? Jo. A mám to i u přátel, s kterýma se stýkám a viděl jsem to po očkování, že se jim zhoršil zdravotní stav. Já mám kamaráda lékaře. Já který, taky lékař. No, který prostě nemůže nakloubit teďka. Tak, poslední dotaz, protože máme hodně hodin a Karel to má daleko domů. No nevadí. Dobrý večer do studia. Myslím, že pan Fauci a spol. Mají připravený další kmen. To je docela možné. Jinak dotaz na hosta, jak dlouho asi vydrží dolar, posluchač Zdeněk. No, to je také pro skleněnou kouli, protože v podstatě ten dolar oni tisknou na běžící pásu, tam prostě jsou 23 bilionů dolarů dluh státní je. Ano. Takže americký státní dluh. Takže oni si ho můžou tisknout a tohle to se ptáme v podstatě už od roku 70 někdy, kdy to zkrachuje, ale takhle, dokud svět se nevzepře tomu dolarovému... Petrodolaru. Petrodolaru. Ano, petrodolaru, ano, speciálně, tak budou tisknout, no, ano. A stádo volu jim na to skáče. Skáče, přesně tak. A potom, když se objevil nebo objevili lidé, kteří nechtěli petrodolary, víc Saddam Hussein a no, Muammar Gaddafi. Tak ho radši zavraždili. Tak je zavraždili. Ano. Tady je otázka toho, jestli Bretton Woods nový udělat. Bretton Woods, ano. Jo, jestli obnovit Bretton Woods, no jasně. Bretton Woods. No v tom okamžiku všem ten dolar jde do háje. To by šel do háje, ano. Takže poslední dotaz. Dobrý večer. Před tak rokem možná déle mi pan Janko slíbil, když jsem zavadil o obratovou daň, že v některém příštím pořadu by rád představil tuto daň. No. Já za to děkuji. Ještě bych doplnil, že není socialistickým vynálezem a že USA s ním pracuje dodnes. No. Tvrdím já. A tady, takže by dokonce šlo to asi napodobit, i když v minulém režimu to velmi dobře fungovalo. Srdečně zdravím a přeji hlavně zdraví Jirka z Pardubic. Víte, ona totiž největší... Proto v té Spojených státech je ta obratová daň a není tam DPH z jednoho prostého důvodu, protože ta obratová daň zatěžuje firmy finančně, nezatěžuje konečného spotřebitele, protože ty firmy nesmějí tam tu obratovou daň do toho konečných cen dát, když to DPH vždycky nakonec zaplatí ten konečný spotřebitel, to je občan. Ano. Protože ten... Máte třeba 3 nebo 4 výrobce, každý si tam dá DPHčko, a o to se to furt neustále zvyšuje, ale každý si tu DPHčko odečte zase potom. Ale ten, kdo si to nakonec koupí, tak zaplatí to DPHčko. Ten poslední, ten spotřebitel. Ten to zaplatí to DPHčko s plnou parádou. Proto v těch Spojených státech je zákaz zvyšování ceny z obratu na potraviny a to potřebné zboží, základní životní potřeby, protože tam je spousta chudých lidí, kteří by to potom už se neuživili. A i tak je přes 52 milionů lidí ve Spojených státech, kteří jsou živí na dávkách. No to je, ale to je tragický, hrůza. Ano. Ale, no, nechci mluvit o těch našich bezdomovcích, že jo? No, jak se, ale... mluvili jsme o té energetice. Tak, jak to prostě se je nastavený teďka, tak aby místo třeba 1000, 2000 korun platili zálohy 20 000, 30 000, jo? To je prostě dřív nebo později na krach. To se dostanou do platební neschopnosti a k exekutorovi. Tady mi upozorňuje a teď nevím kdo, že tam je, v USA není obratová daň, ale daň z prodeje, ale ono to funguje obdobu, stejně. Obdoba. Mám poslední telefon. Dobrý večer.
Dobrý večer, tady je Jura z Prahy. Já jsem jenom chtěl říct k tomu DPH ve Spojených státech. Tam se platí takzvaná sales tax, což je ta prodejní. Teď jsme o tom mluvili. Aha, tak to bylo asi v té půl minutě. Ano, teďka to zrovna. Tak to se omlouvám. Ne, to se nic neděje, ale opravdu v té půl minutě jsme o tom hovořili teďka nakonec. Že to je daň z prodeje. No, prostě tam máte ceny uváděný právě bez té sales tax všude, ano. A musíte počítat s tím, že třeba v Kalifornii, kde je 8,5%, je jako jedna z nejvyšších, tak prostě to, co vidíte na cenovce, tak k tomu vám přihodí 8,5% prostě u kasy. No. Ano, že tam jsou ceny bez té daně z prodeje, právě proto, aby nalákali. Ale to je tradičně. Oni to si totiž státy, protože Kalifornie to je prostě socialistický stát. Jako tam vládnou demokrati. No, oni mu přezdívají, ten Arnie Schwarny byl republikán, že? Ale je to, oni přezdívají Kalifornii Comifornia, což znamená Comi je jako komunista, to je od komunist. Zdrobnělina, takže něco jako naše komouš, takže já tomu říkám komoušformie. Jasně. Ano. To je jenom to, tam je vysoká, ale jsou teda i místa ve Spojených státech, kde je třeba nulová. Ano, vím potom, že je někde nulová, no. Takže tak to... jo, díky. Díky moc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, já myslím, že to bylo všechno. Ještě tam zůstaly nějaké ty mailíky. Už jsme překročili. Takže my si teďka, Karle, díky, že jsi si na nás udělal čas. Teďka je tolik zájemců. Dneska jsem dostal informaci, že chce u nás vystoupit bývalý premiér Slovenské republiky Fico. Mm-hmm. Chce u nás vystoupit pan Danko. Jo. Luboš Blaha, vynikající, takže ano, osobně ho znám. Zítra tady je arménský nějaký vyslanec na Slovensku, Ašot Grigorian, který velmi zajímavý povídání. Jo. Příští týden tady je Štefan Harabín a hlásí si mě i lidi, taky už zase ty, takže já už mám pomalu do poloviny listopadu obsazený vysílání, takže se máte na co opravdu těšit. Takže opravdu říkám, ti lidé na to čekají dlouho, než se na ně dostane řada. Je jich hodně a vysílacích dnů je málo. Tak. Takže se loučíme. Taky díky, že jsi si udělal čas na nás, tak. A s vámi, vážení posluchači, se oba dva loučíme a přejeme dobrý večer.